Ahoj lidi, zdraví vás Marty a vítejte Marvy a vítejte u Slendermana. Slenderman je hororová hra, velice strašidelná a doporučoval bych vám nehrát jí. Jakmile ji začnete hrát, začnete se bát. Je to fakt děsný. Tak jo, vrhnu se na to. Já se bojím. Je večer. Tak 21, 22 a tamhle je obří strom. Já tam nechci. To je tak hnusný strom. A ještě ke všemu dneska jsem byl v kině na hororu. To je ještě horší. Běž. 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 Tak jo. Už je to horší. Já se bojím. Já se bojím. Fakt se bojím. Opravdu moc. Tam nechci. A, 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 fuj, fuj, tak